Po prvním odchytaném utkání v národním týmu nastupuje Jaroslav Kameš do 8. ligové sezóny. V tabulkách brankářů se nikdy neslunil na předních místech, snad proto, že vždycky chytával za tým, který raději útočil, než bránil. Brankářský průměr se mu tedy podařilo srazit po 3 goly na zápas až letos ve Zlíně. Za to se vždycky hodně zachytal a mužstvo s ním v brance vítězilo. Pokud by se známkoval styl chytání, pobíral by Jaroslav vysoké známky za umělecký dojem. Zvláštní pozornosti zaslouží jeho lapačka. Můj táta mě prakticky naučil všechno, jo, to, co umím. Já jsem mu vděčný za to, že můžu chytat ligu a za to, že jsem teď v národním týmu, protože kvůli mě začal trénovat a od přípravky mě prakticky vypiplal až do starších žáků a všechno to, co uměl, tak to mi dál, no. Posun k eleganci zákroků učinil Jaroslav na pravidelných srazech brankářů v Příbrami, kde vyučovali legendy hokejového brankoviště. Člověk má nějaký talent, a který se potřebuje rozvíjet, jo, a myslím si, že tadyhle ty věci vám můžou dát jenom brankáři, jo, a jestliže na takovýhle soustředění jezdí pan Zurila, pan Holeček, pan Nadrchal, teď nebudu jmenovat všechny, ale abych nikoho neurazil, ale vlastně ty vás můžou naučit to, co kdysi oni sami uměli, a myslím si, že to je velký přínos pro všechny ty brankáře. Každý brankář má svůj styl, jako, ale oni vás prakticky učí, já nevím, držet správně lapačku, držet správně vyrážečku. Jsou to takové maličkosti, jo, ale jak se říká, vlastně maličkosti dělají velké věci. Že jo. První velkou šanci dostává ve 24 letech, obléká se v reprezentační šatně a pod vedením Ivana Hlinky se připravuje na zimní olympijské hry v Lillehammeru. V Håkonově hale si ale nezachytá a jen plní úkoly tréninkové trojky. Nesklamaný jsem určitě nebyl, já jsem byl vůbec rád, že jsem se tam tenkrát dostal a člověk hlavně nese asi tu atmosféru, jo, jaká tam je, protože přece jenom ta olympiáda se nekoná každý rok a je to asi si myslím trošku jiný než i než mistrovství světa a je to takový zvláštní prostě, no, nevím s čím bych to srovnal. Osudová rána přichází na tehdejší kladenskou oporu o 2 měsíce později. V pátém semifinále play-off mu dává Olomouc v první třetině 4 branky. Je střídán a někteří spoluhráči mu dávají najevo nepříjemné podezření. Po prohraném zápase hlasuje kladenská šatna o důvěře a rozhodne o Jaroslavově nuceném odchodu. Pro Kvezlině téměř smazal starý spor a v létě Čavar přemýšlel o návratu ze Zlína blíž domovu. Pravda, že nakladně pořád ještě bydlím, to znamená, když skončí sezóna, takže já jedu, sednu do auta a jedu a vlastně jsem tam prakticky celý léto nakladně od dubna do toho července a dalo by se říct, že je to furt můj domov, jo, ale jako jak si představuju svůj návrat, nedokážu na to odpovědět teďka, no. Mezi Berany si zvykl a hokejový pán mu po roce poskytl znamenitou příležitost k odplatě. Po roce znovu chytá semifinále, ale tentokrát za Zlín a proti Kladnu. Ve čtvrtém zápase série mu Patera zblízka předvede Forsbergovu kličku jednoručku a zachrání pro Kladno 5. utkání doma. Myslel jsem si, že už do toho finále nepostoupím. V tu chvíli jsem si myslel, že je všechno high. V zápase pravdy poráží Zlín Kladno na jeho ledě 5-1 a na Jaroslava Kameše dotírají novináři s otázkami na zadosti učinění. Chytal skvěle. Koho nemáš rád proti sobě? Jako z protihráčů, co proti mě hrajou? Pavla Pateru a Otto Vejvodu. Tak já jsem si tady dělal srandu o trénink, že se jich nezbavím, jo? Že loni jsem proti ním chytal celou dobu a prakticky veškerý tréninky, co tady jsou, tak na mě furt najíždějí.
jsou hrozně chytrý při zakončování, jo? Takže vlastně nevíte, co od nich můžete čekat na poslední chvíle. Na čem u brankáře Kamešova typu závisí úspěch? Je to intuice nebo kartotéka střelců? Čím je člověk starší a chytá díl tu ligu, tak víc ví o těch hráčích a ty zkušenosti se potom hodí, jo, v tom daném okamžiku, ale někdy jsou ty věci prostě tak rychlí, že nemáš ani čas uvažovat nad tím, jestli je to ten nebo ten, jo. A pak se nakonec dovíš vlastně, kdo dal góla, jo, když ti to tam někdo dá. Jaroslav Kameš určitě patří mezi pět nejmršnějších českých brankářů akrobatů a od jak živa se mu říká Čavar. Jak trénuješ postřeh? Netrénu. Ne. Ta přezdívka se táhne s celou rodinou Kamešovou, no. Vlastně to má můj brácha, má to můj bratranec. Prostě každý Kameš je Čavar, dalo by se říct. Já nevím přesně, co to znamená. Někde jsem slyšel, že to znamená cikánský chlapče.